Takže čus lidi, já jsem Vojta a já vás vítám u nového videa. Tohle video je ze hry CS Portable neboli Counter-Strike Portable a patří do série Random Games. Jo, my tady jsme a už hrem. Prostě já bych si, jo, koupil UMPčku. Tahle hra mě dřív hrozně dobře šla, akorát já jsem mám za lagy. Počkám lagy, protože jsem to je bláz. Tak jsme dole, protože jsem to před chvilkou spustil, takže ta hra ještě je trošku načítací. Možná si někdy zahraju s bráchou, natočíme spolu, takže tak. Počkejte, já si tady hodím nastavení ještě, co mám tady tak dělám, dám to najednou a ještě to vypnu. Koupím UMPčko a jdeme na to. Tady to je mapa Sniper Duel a tady neradím. Tady takhle jen tak já se omlouvám za ty lagy. Tady jen takhle pobíhat. Co myslíte, dám kill? Do prčic. Ze zadu. Backstep. Ty vogo. Lidičko vůbec nejde lidi, člověče. Wow. Tak jo, no. Tak UMPčko jdem. Já se fakt omlouvám za ty. Já vím, čím to je, lidi. Ono tady je hodně lidí prostě, jo. Tím to je, to fakt to není mnou, ale je to hrou. Stále počkejte, já se omlouvám, to tady je řeším, já se zkusím připojit na nějakou mapu, kde bude méně lidí, protože to je fakt 8 z 32, 9 z 10. Oni tady jsou teďka nový mapy, na kterých já jsem vůbec nehrál, takže vlastně já si budu třeba zpomalovat mapu nebo tak. To je hustá mapa. Akorát teda, jak tady hážou ty granáty, tak zabíjejí teda i mě. What, já jsem se ani tak nějak nezorientovala. Oh my god. Velkára vím, v čem byla, ale nemůžu si vzpomenout. Byla taky v jedné hře, kterou jsem točil. Nesekej se, sakra. Já ty lagy do příštího dílu vyřeším, kdybychom ještě příště hráli třeba. Ty kráso. Tyjo, ani kill jsem se nedal. Lidi, pojďte, teďka dáme kill, musíte mi věřit. Teď dáme kill. Nebo já dám kill takhle. Jestli si to tady nebude moc cekat. UMPčko. Hele, kill. Dali jsme to. Je tam. Já zkusím. Ty kráso. Oh. Dáme ještě jedno kolo, já to utočím, já vím, že ten díl bude krátký, ale já chci tyhle random let's play, nebo ne let's play, jakože
dejme tomu gameplaye, nebo prostě no random gameplaye, chci dělat fakt jenom krátký. Ty vogo. Tak dáme ještě jedno kolo, 1 nebo 2 kola. Podle toho, jak rychle mě zabijou. Zase teroristu vyhráli, ty vogo. Tak, UMPčko. Ty jo. Ještě jedno kolo dáme. Tak, to je všechno. Já doufám, že se vám tenhle random let's play líbil. Pokud ano, zanechte zde like nebo odběr na mém kanále a my se uvidíme o nějakého dalšího videa. Takže ještě tady odehrajeme jedno kolo. Teda, tak jsem si, že nakonec všeho dobrého a jsme mrtví. Takže čusa.